Vážení diváci, přinášíme vám první mozaiku letošního roku. Je to rok stále provázený pandemií covidu, která ovlivnila také poskytování sociálních služeb. Dnes se budeme věnovat profesi pracovníka v sociálních službách, a to jak z pohledu jejich charakteristik, tak z pohledu toho, že pracovník v sociálních službách stojí v první linii i v době pandemie. Za každým člověkem, který pracuje v sociálních službách, je nějaký vnitřní impuls. Myslím si, že nějaký důvod, proč se vydá zrovna touto cestou, i když má jiné možnosti, ale tak to bylo i se mnou, že to nebyla určitě v životě moje první volba, ale nakonec to tak dopadlo. Chtěl jsem zkusit práci, která pro mě má smysl, ve které se můžu věnovat lidem napřímo. Dělala jsem vždycky v kanceláři 40 let, papíry. Skončila jsem s tím, prostě byla jsem chvilinku doma, protože jsem měla třetí dceru a už jsem se k těm papírům vrátit nechtěla. Úplně náhodou přes nevlastní tetu. Přišel jsem k ní jednou přes týden na návštěvu. Ona se mě zeptala, jestli nechci zkusit práci v sociálních službách, tak jsem šel vlastně do Hlučina, kde jsem dělal předtím a práce se mi zalíbila a příští den jsem okamžitě nastupoval a vůbec toho nelituju. Já mám gymnázium klasické a pak 2 semestry vysoké školy, ale to jako relevantní proto bylo v podstatě udělat si ten kurz pracovníka v sociálních službách, což jsem absolvovala. No. A mimo to ještě tady v rámci vlastně Slezské diakonie jsou takové vzdělávací programy ještě doplňkové, jako super. Jsem za to ráda, no, validace, reminiscence, pokojné umírání a takové věci, jako hodně zajímavé věci. Podíváme-li se na výkon profese pracovníka v sociálních službách, je důležité zmínit, že pro tuto práci je potřeba absolvovat kvalifikační kurz v rozsahu 150 vyučovacích hodin, který zahrnuje praktickou část s nácvikem dovedností. Alternativou k tomuto kurzu je středoškolské vzdělání v sociální oblasti. Určitě je potřeba mít čistý trestní rejstřík. Pro výkon profese sociálního pracovníka je potřeba, aby zaměstnanec splňoval minimálně vyšší odborné vzdělání v sociální oblasti. To je asi základní rozdíl z hlediska kvalifikace. Protože se jedná o pracovníka v přímé práci, kterou pracovník v sociálních službách vykonává, tedy v přímém každodenním kontaktu s klienty, je nezbytné, aby takový člověk disponoval charakteristikami, jako je empatie, schopnost naslouchat, hledat řešení, být flexibilní, vstřícný, ale také komunikativní. Vnímáme, že i osobní zralost pracovníků v sociálních službách je velmi důležitá. Možná se ptáte, proč? Odpověď je na snadě. Protože práce v sociálních službách s klienty s různými typy sociálních problémů je velmi náročná. A pak vyvážit tyto problémy lidí a současně také svůj osobní život je nutné, aby člověk měl jistou osobní zralost a uměl pracovat s náročností této profese. Nebe je modrý a zlatý, bílá je sluneční záře, horko a sváteční šaty. Být pracovníkem v sociálních službách je krásná profese, která je blízko lidem. Sama jsem si to před lety mohla zažít a vyzkoušet. Je to o tom být blízko lidem, kteří potřebují v životě oporu, povzbuzení, ale mnohdy také náročnou péči, vyžadující specifické znalosti. Nicméně stojí to za to, protože odměnou vám pak je pocit smysluplnosti, naplnění a radosti z toho, že životy lidí se mohou proměňovat. Nejvíce mě baví to, že je to práce kreativní, že vlastně člověk do toho může dát kus sebe. To mě velice baví a hlavně to, že jsem přímo v kontaktu s lidmi, kterým můžu pomoct a vidím to každý den, že jsem užitečný. Vidíme pak ten úsměv na těch tvářích těch ostatních lidí, že jsou rádi z maličkosti, co ostatním lidem ani nepřijdou, že to je něco neobvyklého.
Práce pracovníka v sociálních službách je krásná tím, že dává velké možnosti vlastního rozvoje, růstu vlastně. Systematicky v té praxi člověk se může posouvat, může se učit na základě zpětné vazby, která se mu dostává z jeho okolí, zejména od klientů. Současně ta krása profese je i v týmové práci. Člověk na to jednoduše není sám. Ta odpovědnost je velmi velká u této pozice a v tom týmu se díky rozdělení kompetencí i ta odpovědnost nějakým způsobem rozdělí. Toto bych ale vnímala současně jako to, co je u práce pracovníka v sociálních službách náročné, jelikož pokud nefunguje tým jako celek, tak jeden člověk v tom týmu nic nezmůže sám a výsledkem pak nemůže být kvalitně odvedená sociální služba. Někdy se mě lidé ptají, jaký je vlastně rozdíl mezi pracovníkem v sociálních službách a sociálním pracovníkem. Já bych ráda začala tím, co mají společné. Je naprosto zásadní, aby sociální pracovník a pracovník v sociálních službách tvořili tým, který spolupracuje, komunikuje a podporuje klienta. Společné mají také to, že zajišťují kvalitu poskytované služby a postupují vůči každému klientovi individualizovaně. Jde jim o stejnou věc, kterou je, aby se životní situace člověka vyvíjela v souladu s jeho potřebami a přáními. Rozdíl vnímám v tom, jaké role v týmu zastávají. Sociální pracovník by měl pracovníkům v sociálních službách poskytovat metodické vedení pro řešení situace nebo nastavení péče či podpory u konkrétního člověka. A také by měl zajistit, aby se na plánování služby pro klienta podílel sám klient, pracovník v přímé práci, ale i další osoby, které se kolem něj pohybují. Zároveň například sociální pracovník vede jednání s novými zájemci o službu. Vede také velkou část agendy kolem klienta. A měl by být člověkem, který disponuje koncepčními dovednostmi. Pracovník v sociálních službách je člověkem, který je klientovi nejblíže v jeho každodenním prožívání života. Prakticky podporuje klienta v tom, aby mohl žít co nejkvalitnější život. Je také důležitým prvkem v tom, jak kvalitní služba je, což sebou nese požadavek na porozumění roli služby a i roli své v životě konkrétního klienta i v týmu. Jsem velmi vděčná za to, že takové pracovníky ve Slezské diakonii máme. Že jsou to srdcaři profesionálové, kteří vědí, co dělají a investují do své práce kus sebe. Moc jim všem za to děkuji a přeji do další práce hodně radosti a síly. Starám se o to, aby tady ty klienti, kteří tu s náma jsou, kteří tu bydlí, aby se tak cítili. Je tu 12 lidiček a každý je jiný, takže ke každému, kterému když jdete, tak se musíte přetransformovat na tu jeho notu, tak říkajíc. Snažíme se, aby byli co nejvíce samostatní, ale pokud to nejde, tak děláme všechny věci, které klienti sami nezvládají a zároveň potom vymýšlíme i nějaké aktivity, můžeme s nimi chodit ven na procházky nebo na nějaké akce. Momentálně v době covidové už to tak moc není, ale i tak se snažíme tady v rámci zařízení provozovat různé aktivity. Většinou nebudíme, zjistíme, který ten človíček už by chtěl stávat, takže provedeme ranní hygienu. Používám teda hodně na ty přesuny, kteří jsou teda těžší nebo zkrátka nejsou až tak mobilní, tak já používám zvedací zařízení. Jo, i s ohledem na ně, zkrátka je to takové šetrnější. Zabere mi to více času, ale jako je to pro mě i pro ně je to lepší, takže mě to hodně pomáhá, hodně moc. No ale jinak jako chodíte.
Náročnost profese pracovníka v sociálních službách je určitě v míře fyzické náročnosti této profese, protože ačkoliv používáme v praxi mnoho pomůcek, zvedací zařízení, přesto k manipulaci s klientem potřebujeme i fyzickou sílu. Takže to je určitě náročnost, se kterou se potýkáme. A pak v rámci týmové spolupráce také spatřuji v tomto ohledu náročnost, protože jeden člověk nemůže odvést kvalitně tu péči o toho člověka sám. Takže je to o spolupráci v týmu, tak aby péče byla skutečně kvalitní a důstojná. A poslední oblastí, kterou bych chtěla z hlediska náročnosti profese pracovníka v sociálních službách zmínit, je vysoká míra empatie, kterou určitě u pracovníků potřebujeme s ohledem na to, že pracujeme s náročnou cílovou skupinou osob s kombinovaným postižením, které komunikují jak verbálně, tak ale i neverbálně. A určitě umění vcítit se do toho klienta je potřeba z hlediska identifikace jeho potřeb. Chci tedy zdůraznit, že výkon profese pracovníka v sociálních službách není pro každého, ale je pro lidi, kteří mají rádi lidi a kteří také sami sebe rádi rozvíjí. Nejsou to ale jen osobnostní charakteristiky, které provázejí pracovníka v sociálních službách. Je zde také potřeba věnovat se celoživotnímu učení. Celý život se vzděláváme. Tuto povinnost nám ukládá i zákon o sociálních službách. A každý zaměstnanec v přímé práci se tak musí vzdělávat v rozsahu minimálně 24 hodin ročně. A to různými formami. Formou kurzů, akreditovaných nebo neakreditovaných, stáží, interních školení nebo účastí na konferencích. Ve Slezské diakonii tuto oblast velmi rádi rozvíjíme a s podporou Diakonického institutu vyvzděláme téměř 800 osob za rok. Je to prostě, pro mě je to strašně moc. Pro mě je to jako další kus mozaiky, protože něco už jsem si odžila, něco jsem zažila, něco jsem už vstřebala a ještě mám něco, takový ten pocit, ještě vám něco chybí, jo, do toho komplexu těch zkušeností životních, jo. A to je ten kousek do té mozaiky. Tak já to cítím. Ta největší odměna, kterou můžete dostat v této práci, je, jakoby, když vidíte, že pro člověka uděláte něco a on je vám vděčný. Což není samozřejmost a neměli byste to jakoby očekávat v této profesi, ale když se to stane, tak je to velice zadosti učiňující. Pandemie covidu před nás postavila výzvy, kterým jsme museli čelit prakticky za běhu, protože je to situace, kterou samozřejmě nikdo nečekal a na počátku jsme nevěděli úplně, jak se s ní máme vypořádat. Přestože ta situace trvá již dlouho a je velmi nelehká, tak my pevně věříme, že to spolu zvládneme a že situace brzy pomine. Kdo je úspěšný pracovník v sociálních službách? Na to neexistuje jednoznačná odpověď, ale co mohu říci z určitosti, je to určitě ten, koho ta práce v sociálních službách s danou cílovou skupinou, ať už to jsou seniori, lidé bez domova, nebo jiní lidé, kteří vyžadují potřebnou míru podpory, tak ho práce naplňuje a baví. A to, že ho to baví, že mu práce dává smysl, je na něm velmi znát. A tito lidé se velmi intenzivně zabývají svým osobním rozvojem. Tím, aby práce, kterou vykonávají, byla v podstatě takovou službou a aby chránili i to své soukromí a uměli pracovat se svou profesionalitou tak, aby zvládli i to, čemu říkáme syndrom vyhoření, aby mu uměli předcházet. A to činí pracovníka v sociálních službách úspěšným. Milí diváci, dnešní mozaikou jsme vám ukázali, jak krásná a současně náročná je práce pracovníků v sociálních službách. Děkujeme vám, vážené kolegyně a kolegové, kteří v této profesi odvádíte velmi dobře svou práci, za váš zájem a nasazení v přímé péči sociálních služeb.
Rádi bychom tímto dílem vyjádřili také poděkování všem zaměstnancům Slezské diakonie za odvahu, profesionalitu a veškerou vaši touhu pomáhat druhým a realizovat naše poslání i v tak těžkých podmínkách, které sebou pandemie přináší. Děkujeme jménem klientů i managementu Slezské diakonie a přejeme vám pevné zdraví.